Nejstarší moravská bible, zvaná Boskovická, je klenotem českomoravského písemnictví a malířství z rozhrání 14. a 15. století. Vznik Bible Boskovické je datován do doby, kdy se udály největší jazykové úpravy pod vlivem Husovým. V tomto krátkém dokumentu se vám pokusíme tento zajímavý rukopis alespoň trochu přiblížit. V trezorech vědecké knihovny v Olomouci se nachází Bible Boskovická, rukopisná kniha z období pozdního středověku. Je nazývána podle jejího prvního známého majitele Václava Černohorského z Boskovic. Toto pojmenování se však ujalo až po vydání spisu Alojze Vojtěcha Šembery Páni z Boskovic. Ze známých vědců se boskovickou biblí zabýval už Josef Dobrovský, který ve své době Bibli označil za druhou Bibli olomouckou. Pro nejzasvěcenější informace jsme se přišli zeptat odborníka. Navštívili jsme historika Muzea Boskovicka, pana Petra, vítám vás, který nás blíže uvede do problematiky. Okolnosti vzniku, bylo to období plné změn a vlastně husitských válek. Na politické scéně se odehrávaly různé změny, které ovlivnily právě i předpokládaného objednavatele. Knex Wartenberka přestoupil potom ke katolictví, ale na samotné práci na Biblii se myslím tyto okolnosti neprojevily. Boskovická Bible vznikala v pohnutých dobách, kdy se v našich zemích začalo rozvíjet husitské hnutí, vyprovokované názory reformních kazatelů, z nichž nejvýznamnější byl mistr Jan Hus, rektor Pražské univerzity. Za své názory byl Jan Hus katolickou církví odsouzen a dne 6. července 1415 upálen. Později byl upálen i Husův žák Jeroným Pražský. Tyto události vzbudily velký ohlas v českých zemích, kde se začalo formovat hnutí založené na odkazu Jana Husa kališnictví. Znakem tohoto hnutí se stal kalich, který symbolizoval přijímání pod obojí, tedy rovnost všech věřících před Bohem. V zemi docházelo k rozporům mezi katolickou církví a zastánci reformních myšlenek. Napětí se neustále vyhrocovalo. Proběhla pražská defenestrace, kdy byli z okna vyhozeni katoličtí končelé. Po smrti Václava IV. Nastoupil na český trůn Zikmund Lucemburský, se kterým souhlasila jak šlechta katolická, tak kališnická, která mu ale kladla podmínky. Tyto podmínky Zikmund Lucemburský, v té době také císař říše římské, odmítl přijmout a proti kališníkům dal vyhlásit křížovou výpravu. Nastalo období krutých bojů, drancování katolických kostelů a klášterů, pálení obrazů, knih a pobíjení duchovenstva. Velmi zajímavá je iluminace na fóliu 21, kde je velký medailon s náměty nasycení židů na poušti Manou a Mojžíš ohlí otvírá pramen vody. Na této stránce jsou i nakresleny dva erby, které se staly tak nějak východiskem v hledání případného objednatele této Bible. Bible Boskovická není datována. Nicméně je jisté, že byla napsána někdy v rozmezí let 1415 až 1425, pravděpodobně na objednávku šlechtice, klonícího se ke kališnictví. Uvažován je Knex Wartenberka, šlechtic, který zastával v letech 1414 až 1420 významný úřad nejvyššího purkrabího. Knex Wartenberka se střídavě klonil k katolictví a ke kališnictví a měl dostatek prostředků na objednání takto nákladného rukopisu. Knex Wartenberka, zároveň i Husův stoupenec, i když později přestoupil na katolictví. I tato souvislost je poměrně zajímavá, protože Boskovická Bible obsahuje výklad desatera od Jana Husa, takže je zřejmé, že ten objednavatel byl z okruhu přívrženců Husových. S jeho smrtí v roce 1425 pak práce na rukopisu ustala, protože by jej neměl kdo zaplatit. Proto můžeme najít některé z iluminací nedokončené. Historii vlastníků Bible známe vlastně až od toho 17. století, kdy prvním doloženým byl
zmíněný Václav Černohorský z Boskovic. Václav Černohorský z Boskovic daroval Biblii v roce 1565 jednomu ze svých úředníků Jindřichu Reichenbachovi. Není zřejmé, jak se Bible dostala do vlastnictví pánů z Boskovic. Uvažuje se, že by ji mohl zakoupit Ladislav z Boskovic, který byl sběratelem umění, nebo snad, že Bible mohla přejít do rodiny sňatkem. Právě podle pánů z Boskovic se Bible nazývá Biblií boskovickou. Poslední majitelkou Bible byla hraběnka Alžběta z Tovaru. Ta boskovickou Bibli věnovala na konci 16. století jezuitskému řádu. Když byl řád roku 1793 císařem Josefem II. Zrušen, Bible přišla do vlastnictví Olomoucké licejní knihovny. Tato knihovna se dnes nazývá Vědecká knihovna v Olomouci. Bible je zde uložena v trezoru jako kulturní památka České republiky. Boskovická Bible je velmi zajímavá z několika hledisek. Jak už teda vyplývá z názvu, obsahuje text Bible kompletní, jak starý zákon, tak nový zákon. Co se týče překladu Bible, vůbec práce na překladu, ten text je samozřejmě velmi rozsáhlý. Většinou na něm pracovalo několik lidí. A samozřejmě, když text byl přeložený, tak se v dílnách, většinou při klášterech, opisoval. Ovšem, už ve středověku, známe to i v současnosti, docházelo k vývoji jazyka, takže některé překlady postupem času ztrácely srozumitelnost a z toho důvodu byla Bible překládána znovu. Souvislost s okruhem přívrženců husových vyplývá i vlastně ze samotného překladu, kde se dokonce uvažuje o tom, že se na něm podílel buď sám Hus, nebo jeho žáci. Bible boskovická obsahuje nejstarší dochovaný překlad Nového zákona, psaný druhou redakcí. Tak byla označována vlna překladu s pravopisem, který zavedl Jan Hus. Jednalo se o odstranění spřežek a zavedení diakritiky. Na Bibli pracovali dva písaři. První písař již ovládal pravidla nového pravopisu, ale druhý písař s nimi ještě nebyl zcela zžit, neboť zapomínal užívat nový pravopis, a tak jsou v díle časté chyby označované jako prolínání první redakce s redakcí druhou. Zvláštní je, že výjima biblických knih obsahuje tato Bible ještě Husův menší výklad na desatero, který je umístěn před knihou Exodus. Dále je mimořádná svou obrazovou výzdobou. Na iluminacích pracovali asi 3 nebo 4 malíři, z nich jeden zcela jistě prošel nějakým školením v Paříži a odtud přivezl znalost, kterou potom uplatnil při práci tady na této Bibli. Co je zcela mimořádné, tak třeba ta celostránková iluminace se stvořením světa. Boskovická Bible patří k cenným dílům nejen po stránce jazykové, ale také díky svým iluminacím. Ty jsou považovány za jedny z nejkrásnějších a nejhodnotnějších ve svém období. Velikou uměleckou hodnotu má titulní list Bible s medailony z Geneze či veliký medailon Adorace děcka. Bible obsahuje kolem 80 figurálních a 5 ornamentálních miniatur, které jsou zřejmě dílem 4 malířů. Za nejdůležitějšího a umělecky nejvíce ceněného je považován mistr Mandevillova cestopisu, jeden z nejlepších iluminátorů 15. století, který studoval iluminaci v Paříži. Ta malířská výzdoba není dokončena zřejmě z důvodu, že objednatel buď ztratil zájem, což je málo pravděpodobné, nebo, což se domníváme, zřejmě během prací na Bibli zemřel a tím pádem neměl potom zakázku, kdo zaplatit, tak malíři výzdobu nedokončili. Srovnávat boskovickou Bibli s takzvanou ďáblovou Bibli je, myslím, trochu obtížné. Samozřejmě jedná se o naprosto odlišné rukopisy. Co se týče ďáblovy Bible, samozřejmě
její zpracování, jo, vůbec velikost toho rukopisu je naprosto mimořádná, ale ta výzdoba je v jiném stru, je to taky podstatně starší rukopis a i když se nazývá Biblí, tak neobsahuje celý text Bible, ale mimo to zase obsahuje celou řadu jiných knih, historických, lékařských a podobně. Co vám říká pojem Boskovická Bible? Tak Boskovická Bible, to je pojem spojený s naším městem Boskovice, tak nepochybně to je Bible, která si pravděpodobně vznikla v našem městě, jinak nic víc mi tento pojem neříká. Co ti říká pojem Boskovická Bible? Ježišmarja, tak to nevím vůbec. Ne. Ne, neslyšela. Tenhle pojem jsem nikdy neslyšela, bohužel. Vůbec nic právě. Boskovická Bible. Neslyšela. Bible? Člověče, to teda jsem o tom neslyšel, o Boskovické Bibli teda. Netuším. Boskovická Bible je nová Bible, která je momentálně opisována, mám pocit. Jestli vám to něco říká, Boskovická Bible, jestli jste to někdy slyšel, nebo o tom něco nevíte? Vůbec mě to nic neříká, protože nejsem odtud. Ne, vůbec ne, nic. No, neslyšel. Nic takového jsem neslyšel a nemám ani zájem o tom. Je to jeden z těch důležitých věcí, které na Moravě jsou, takže já si myslím, že je to dost významné. Není to jako nějaký kodex gigant nebo něco takového, ale nicméně je to velice důležitý dokument, historicky vůbec a pro Moravu jistě velice důležitý, protože těch na Moravě mnoho není. Pokud víme teda, že jo, takže já si myslím, že velice důležitý. Boskovická Bible je národní kulturní památkou a její význam je hlavně ve výtvarném doprovodu knihy, jako v iluminacích. A další důležitá věc nebo zajímavá pro nás je, že je to jedna z nejstarších knih, která je psána češtinou, kterou vlastně známe doteď. Jediný rozdíl je, že změkčení, který my známe jako háček, je tady v těchto textech označeno jenom tečkou nad písmenem. To znamená s trochou snahy, když si budete mít možnost prohlídnout ten text, tak jej velmi snadno dokážete přečíst